Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska tak to bude o knížkách, který vychází u Euromédie v dubnu. Já jsem se rozhodla to dneska udělat maličko jinak, než to dělám běžně, vždycky to vlastně dělám tak, že si otevřu ten edičák a projíždím to s váma a říkám vám jako o knížkách, které mě třeba ani tolik nezajímají, ale mám pocit, že by mohly zaujmout vás. Ale dneska tak bych to chtěla udělat tak, že doopravdy vám tady představím knížky, které zaujaly mě, do kterých já bych se třeba teoreticky jako pustila a myslím si, že by to mohlo být i pro vás zajímavější tím, že mě sledujete, tak předpokládám, že máte stejný literární vkus jako mám já, nebo alespoň podobný a tohle budou pravděpodobně bestsellery, takže pojďme se na ně podívat. Tak první knížka, o které bych tady chtěla mluvit, vychází 1. dubna už a já ji tady mám vlastně takhle v fyzické podobě jako reading copy. Jedná se teda o knížku Za 5 let od Rebeky Serlejové, bude vycházet v hardbacku u Ikaru, takže už takhle můžete vidět tu krásnou obálku, nicméně ta knížka jako bude ještě v té pevné vazbě, myslím si, že bude vypadat moc hezky. Tady ta knížka by měla být pro fanoušky třeba Jojo Moyes, což já nejsem. Nicméně tady ta knížka mě jakoby fakt zaujala. Nebo ne, že bych nebyla faninka Jojo Moyes, nicméně jsem od ní nikdy nic nečetla, takže asi nemám úplně jako právo to posuzovat, ale moc mě to neláká. Tady to mě láká, takže pojďme se bavit o tady tom. Tady ta knížka vypráví vlastně o Denny, která je špičková právnička, má nalajnovaný život, má přítele, kterého si plánuje vzít a má kamarádku nejlepší, Belu, která je její úplný opak, bohémka, střídá chlapy a tak dále. No a ta naše hlavní hrdinka Denny tak má vlastně v noci sen, kdy se jí zdá, že se vidí za 5 let sama sebe v úplně jiném bytě s úplně cizím mužem. No a přesně tady toho muže z toho snu ona později za nějakou dobu pozná, když jí ho Bella představí jako svého přítele, do kterého se skutečně zamilovala. Myslím si, že to je, jako ta knížka je hrozně tenonka, ona má něco málo přes 200 stránek, takže si to přečte podle mě velice rychle. Já jsem se do ní ještě nepustila, ale plánuju, chtěla bych ještě v březnu ji stihnout, abych vám mohla dát vědět ještě předtím, než ta knížka vyjde. Už teď vlastně si ji můžete předobjednávat. Takže pokud vás zaujala podle anotace, nechcete čekat na moji recenzi, tak běžte na knížák a objednávejte. Tak jako další knížku, kterou bych vám tady chtěla představit, tak taky vychází 1. dubna a jedná se o knížku Poslední let od Julie Clark. Je to psychotriller, bude to asi fakt dobrý psychotriller, mě ta anotace doopravdy hodně zaujala. Tak máme tam hlavní hrdinku Claire, která má zdánlivě dokonalý život, jenomže nic není tak dokonalé, jak se na první pohled může zdát. Má vlastně výbušného manžela, který má výbušnou kariéru. A ta Claire není prostě v tom svém rádoby dokonalém životě vůbec šťastná. Ten její manžel taky nechává sledovat, aby měl jistotu, co přesně jako ta Claire dělá, kde se pohybuje a tak dále. A Claire to přestane bavit a začne plánovat vlastně útěk. Jednou na letišti tak se potká s Evou, která taky jako je v nějaké špatné situaci a vlastně se rozhodnou, že si vymění letenky. Takže se vlastně takhle vyměnili, ta Claire, hlavní hrdinka, míří tam, kam měla mířit Eva a Eva letí tím letem, který měla letět Claire. A to letadlo, ve kterém by měla sedět Claire, ale sedí v něm Eva, tak se zřítí. No a Claire nezbývá nic jiného, než převzít Evinu identitu se všemi tajemstvími, které tady to jako obnáší. Myslím si, že to bude jako zajímavý, já se na to moc těším, taky to vychází už teď 1. dubna. Tak potom vychází už v druhém vydání, takže se nejedná o novinku, nicméně jsem si říkala, že vám to tady povím. Vychází knížka od Jodi Picoult, Nejsem jako vy, vychází taky 1. dubna a zase, jak už je u Jodi Picoult prostě vlastně tradicí, tak ona řeší nějaké závažné, kontroverzní téma, o kterém vy sami vůbec nevíte, co si máte myslet a na kterou stranu se přiklonit. Já tady to na jejich knihách miluju, že prostě před vás stanoví tak strašnou kontroverzi, že vy vůbec nevíte, co si o tom všem jako máte myslet. Je to skvělý k zamyšlení. Vypráví teda o Jacobovi, který je zdánlivě obyčejný teenager,
akorát má Aspergerův syndrom, což je vlastně druh autistické poruchy. Má takový vytvořený jakoby svůj svět, je vynikající v matematice, nenávidí nepořádek a i přesto, že se jako snaží být jako všichni ostatní, tak mu to prostě nejde. No a za velice podivných okolností je jednou zavražděna jeho lektorka Jess a teďkon vlastně to veškeré podezření spadá právě na tady toho Jacoba, který je ale uzavřený v tom svém světě a pravděpodobně nemluví jako s těma lidma, nedokáže podávat svědectví jako třeba ostatní podezřelí a teďkon vlastně jde o to, jestli on by byl schopen takhle jako takovéhle vraždy. A jde o to, jestli se k němu někdo dostane tak blízko, aby to mohl vůbec zjistit. Takže taky zní to naprosto skvěle, ta knížka teda bude pěkná bychlo, ono to má nějakých 560 stránek asi, ale zní to skvěle. Nicméně, jak jsem říkala, není to novinka, už to je vlastně druhé vydání, takže je dost možný, že už jste to třeba četli. Tak tady ta knížka, na kterou se moc těším, protože vychází další Odeonka s nádherně minimalistickou obálkou. Tady vám ji hodím, mně se hrozně líbí ta obálka. Jde o Barvy loučení od Bernharda Schlinka, což je autor Olgy anebo Předčítače. Já jsem ani jednu tady tu knížku nečetla, nicméně bych se hrozně ráda pustila do těch Barev loučení a ty tady vychází 5.4. Ta anotace zní hrozně zajímavě. Zkrátka ta knížka bude, Tenonka má mít nějakých 200 stránek a bude o loučení. O loučení s mrtvými, s rodiči, sourozenci, s milovanou ženou, s přáteli, známými, s kolegy a co pomůže lidem u toho loučení, jakým způsobem se s nějakým člověkem vůbec jako můžeme rozloučit, jestli pomůže lidem, když jsou třeba přítomní jako u umírání toho svého blízkého, jestli jako jim to pomůže v tom loučení se, nebo jestli to všechno prostě bude muset jako zahojit až čas. Tady ta knížka je sbírka 9 povídek a myslím si, že takhle ohromně závažné téma, jako myslím si, já jsem na to hrozně zvědavá, fakt bych se do toho chtěla pustit, ale obávám se, že to bude jako masakr pro moji psychiku. A jak je napsáno v anotaci, Bernhard Schlink klade zásadní otázky a neváhá na ně odpovídat. Do tady té knížky já se taky rozhodně budu pouštět. Tak knížka další, Děvčátko a nacista. Jedná se o historický román z období druhé světové války, ta knížka vychází 7.4. Fuh, je zase horko. A vypráví o hlavním hrdinovi Hansovi, který je nacista, který ztratí pravděpodobně ve válce svou dceru a je vlastně převelen do nějakého vyhlazovacího tábora, kde v plynové komoře spatří holčičku, která je úplně na vlas podobná té jeho dceři, kterou on ztratil. A on prostě si začne uvědomovat ty hrůzy toho, jako co se v tom Německu děje. Začne si uvědomovat, že toho všeho nechce být součástí a naprosto se upne na tady to malé děvčátko a bude se snažit ho prostě chránit za každou cenu. To si myslím, že taky bude strašně, strašně silný, dojemný příběh. To já číst asi nebudu, já se těm tématům z druhé světové války poslední dobou snažím spíše vyhýbat, ale věřím tomu, že to bude zase něco trošku originálnějšího, trošku jako sice z druhé světové války, ale s tématem, které není nějak jako okoukané. Tak a potom vychází 12.4. Young Adult knížka Láska je na prd od Vipke Bruegemanové, snažím to jméno. Tak taky tady mám tu knížku v reading copy. Mělo by se jednat o jakousi queer komedii pro fanoušky seriálu Sex Education, nebo by to mělo být něco podobného, jako kdyby deník Bridget Jonesové psala Bridgetina dcera. Tak to by měla být tady ta knížka. Jako takhle, řeknu vám to upřímně, já jsem tady tu knížku dostala v Joli balíčku vlastně k Joli narozkám a já bych se do ní asi jako sama od sebe úplně nepouštěla, nicméně když už ji mám doma, tak si ji samozřejmě ráda přečtu a znovu zkusím to do té doby, než ta knížka vyjde, tak vám zkusím jako ji přečíst a zkusím vám na ní říct svůj názor.
Takže hlavní hrdinka je 15-letá Phoebe, která prostě se zařekne, že se nikdy do nikoho nezamiluje. Jenomže potom samozřejmě pozná Emu, do které se teda jako zamiluje a zjistí, že vlastně ta láska není asi tak úplně na prd, jak si myslela. A měla by to být neuvěřitelně vtipná romantická komedie pro generaci Z. To jsem já, jsem generace Z. Nejsem asi, co? Já jsem stará na to, abych byla generace Z. Takže prostě uvidíme, pustím se do té knížky, nemám od ní žádná očekávání. Ona teda jako, ona se nezdá, protože tady ty knížky většinou mývají nějakých 250-350 stránek. A tady tato jich má 479, ale má to poměrně roztahaný písmo, takže uvidíme, mělo by se to číst rychle. Tak tady k tomu nebudu, k další knížce vám nebudu říkat nic dopodrobna, protože mě osobně jakoby to nezajímá moc, ale vím, jak neskutečný bestseller to je, převážně u třeba starší generace, než jsem já. A tak vás na to chci jenom upozornit, že vychází závěr trilogie Kavárna u Anděla, Dcery naděje, tak ta knížka vychází 7.4. A vím, že prostě ta se prodávala úplně neskutečným způsobem, tak říkám jenom, že teda vychází závěr té série. Jedeme dál, dostáváme se k povídkové koronavirové knížce, a to Spolu a každý zvlášť od několika autorů, od několika úspěšných young adult autorů, a ta knížka vychází 19. dubna. Jedná se teda o romantické příběhy, o povídkovou sbírku romantických příběhů. Všechny ty příběhy jsou z období lockdownu, asi všichni víme, jak teď je neskutečně těžký se scházet a jak asi ještě o to těžší je navazovat nějaký vztahy. A měla by to být kniha plná šťastných konců, což je úplně krásný, a pokud asi chcete číst něco takového, co je sakra hodně moc aktuální, ale zároveň prostě to není jenom depkařský, ale chcete si asi zvednout jako náladu tady těma povídkama, tak rozhodně doporučuju tady to. Vychází to u Joly, je to young adultovka, ale myslím si, že to jako dokáže zvednout náladu, když vidíte. Tak a poslední knížka, kterou vám tady chci ukázat, která mě strašně moc zaujala, jakože asi si ji jako pořizovat nebudu, ale hrozně moc mě zaujala, hrozně se mi líbí. Je to knížka pro děti od 5 let. Vychází 26. dubna. A napsal ji Philip Bunting. A jmenuje se to Halo, tady mikroby. Ta knížka má nádherné ilustrace. Já se za to jako úplně stydím, ale já jsem se pro tu knížku úplně jako nadchla, hrozně se mi líbí. A je to vtipný a zábavný průvod se světem virů, bakterií a dalších mikroskopických podivínů. A teďkon tady je jako v té anotaci napsáno, že lidské tělo je doslova pokryto mikroby, bakteriemi, viry, houbami a spoustou dalších. Když se to tak vezme, v určitém ohledu si vlastně víc mikrob než člověk. Jasně, tak tady to jako asi každý z nás ví jako z logiky věci, ale je docela děsivý si to takhle říct nahlas. A ta knížka se mi hrozně líbila a prostě máte, jakože já jsem si hledala, jak ta knížka vypadá uvnitř nějakou ukázku, a máte tam třeba, jakože ten mikrob se narodí v poledne a o půlnoci umře, a má tam úplně jako takový ten malý mikrobík jako v to poledne v kočárku, a potom tam jako ten od té hůlce až do hrobečku dojde do té půlnoci. Jako je to hrozně, hrozně hezký, pokud máte jako nějaký děťátko v takovém tom předškoláckém věku kolem těch 5-6 let, tak se na tu knížku podívejte, protože mně přijde jako, že je to naprosto kouzelný a je to vzdělávací, je to vtipný a líbí se mi ty ilustrace, líbí se mi vůbec jako, že se takhle ty děti vzdělávají v tady tom. Ty informace jsou ohromně zajímavé, i pro mě samotnou by určitě byly zajímavé. Já mám dneska hrozně dobrou náladu, ona jak venku svítí sluníčko, tak z toho má člověk už takový jako jarní pocit a není to jenom, nevím, už nekonečná zima, ale trošku jako světlo na konci tunelu, aspoň co se týká počasí, když už není čeho jiného. Tak to byly všechny knížky, které mě vlastně zaujaly z edičního plánu v dubnu. Prosím, napište mi do komentářů. Za prvý, jestli vás nějaká z tady těch knížek zaujala, o kterých jsem tady mluvila, protože já, když se do nich budu pouštět, tak se do nich můžeme pustit společně, takže bychom třeba dali společné čtení nějaký ty knížky.
A nebo prostě jenom, jestli jako jsem vás nalákala na něco, co si poběžíte koupit na stránky knižního klubu, tak prostě jenom, abych věděla, jako, jestli má smysl vám tady předávat inspiraci, co bude vycházet, a nejenom jako inspiraci z toho, co jsem jako už přečetla a můžu vám doporučit, protože já se za tady ty knížky nemůžu zaručit, že jo, když jsem je ještě jako nečetla, ale podle mě je docela fajn vědět, jako na co se můžeme těšit v tom dalším měsíci. A druhá věc, napište mi, jestli se vám tady ten formát toho, kdy vlastně mluvím o méně knížkách, ale víc dopodrobna, líbí víc, anebo jestli vám víc třeba vyhovoval ten formát, kdy jsem mluvila o víc knížkách, ale zase jsem k ním jako toho moc neříkala. Mě osobně asi víc bavilo jako tady ten formát, co jsem dělala dneska. Ale zase chápu, že když těch knížek zmíním víc, tak si máte jako víc z čeho vybírat. No tak prostě by mě zajímalo, co, jako, jak se na tady to koukáte vy a jak bych to měla třeba udělat příště. Tak jo, to by bylo teda úplně všechno. Děkuji vám za shlédnutí tady toho videa a doufám, že se máte dobře, že vám dělají nějaký věci radost, třeba jako mě sluníčko dneska, člověk se musí radovat z maličkostí, že jo? A mějte se moc hezky a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!